Na dnešní poslední duet už pilně trénuje Emma Drobná s Danielem Křížkou. Duet jsem s nikým ještě nespíval, takže to pro mě bude nové. Bude to poprvé. Tak je pravda, že Emma je hezká ženská, takže já si myslím, že ten duet s ní se bude zpívat dobře. Ďakujem. Rozumieme si aj ako ľudia. Je to v pohode chalan. Na ni sa nehrá. Je s ním radosť skúšať. Tak co, zvládneme to? Zvládneme to.